Jak to vlastně s tou civilizací začalo? Je tomu víc jak 10 000 let. V severní i jižní Americe žili domorodci, indiáni, stejně jako třeba v Austrálii. V Evropě žili druidové. A tyto domorodé společnosti měly jedno společné. Dnes se tomu říká animismus. A co to je ten animismus? Základním principem animismu je víra, že existuje životně důležitá energie, která tvoří podstatu a povahu všech živých bytostí. Tato podstata má také zásadní roli v souvislosti mezi světem živých a mrtvých. Je to fungování společnosti, která je určena bazálním paradigmatem, že smyslem její existence je vytváření a udržování co možná nejdokonalejší rovnováhy. Je to fungování společnosti, která je určena bazálním paradigmatem, že smyslem její existence je vytváření a udržování co možná nejdokonalejší rovnováhy mezi hmotným a duchovním světem. Je to naprosto samozřejmé vnímání lidí, rostlin a zvířat jako hmotných a zároveň duchovních bytostí. Svět lidí, žijících v tomto období, byl vytvářen živými bytostmi, tedy lidmi, zvířaty, rostlinami, které byly samozřejmě vnímány jako fyzické a duchovní současně. Je velmi pravděpodobné, že stejně jako dnes již mnozí lidé vidí auru okolo lidí, tak tito pradávní lidé viděli zcela jasně jemnohmotná těla lidí, ale i zvířat a rostlin. Dnes je již prokázáno, a to nejen díky Kirlianovým fotografiím, že veškeré živé organismy skutečně mají okolo sebe energetický obal, který lze vnímat jako světlo. Hlavní teze animismu lze specifikovat v následujících bodech. Je to uznání existence velkého množství duchů a božstev. Každá živá bytost má svého ducha. Je možné komunikovat přímo s těmito duchy. Tato interakce se provádí prostřednictvím rituálů nebo obětí. Je také možné komunikovat přímo prostřednictvím posvátných lidí, jako jsou třeba šamani nebo čarodějové. A další, to důležitá teze, je, že duše našich předků přetrvává i po smrti. A duše je nesmrtelná. Duše může opustit naše tělo v určitých stavech tranzu a nebo až po smrti. Je možné, že naše chápání animismu je úplně zkreslené a my se jenom snažíme mlžit a zesměšňovat něco úplně čistého, přirozeného a naopak velmi inspirativního. I já vidím energetické obaly živých bytostí. A jako dítě jsem si myslela, že to tak mají všichni lidé. Dnes, když se stáváme tvůrci nové etapy civilizace, se stále více vracíme k těmto prapůvodním paradigmatům. Ta staronová cesta je už pro mnoho lidí opravdu cestou k vysněné budoucnosti. Animismus se samozřejmě během dlouhého času vyvíjel na různých světadílech odlišně. To, co o něm většinou víme, je to, že jeho podstatou je víra, nebo spíš jistota, že existuje životně důležitá energie, která tvoří podstatu a povahu všech živých bytostí. Tato podstata má také zásadní roli v souvislosti
mezi světem živých a mrtvých. Jedná se o myšlenkový systém, podle kterého je každá věc řízena duchovní silou nebo myslící duší. Veškeré duchovní směry přírodních národů se následně projevují v náboženství, magii, totemismu, fetišismu a podobně v širokém rozpětí, v podstatě od kultu předků až po politeismus. Toto období je charakterizováno neschopností vysvětlovat jevy kolem sebe. Takzvaný primitiv se domnívá, že svět je řízen temnými silami, neovlivnitelnými vlastní vůlí, že je plný duchů dobrých i zlých, jejich životní energie je ovladatelná pouze magickými obřady. Dlouho se věřilo, že animismus vede ke kouzelnictví až k magii. Jejichž cílem je ovládat mysteriózní síly a také k pověrám, tabu a tak dále. Z takto pojímaného animismu byl vyvozen zrod fetišismu, totemismu, různé mytologie a různých náboženství. Uvedené pojetí animismu je však značně nepřesné až zavádějící, protože nedostatečně charakterizuje nebo spíše zkresluje představy o přírodních národech. Pojďme si ozřejmit, čím se lidé žijící v animismu lišili od těch, co přišli potom. Jednoznačně jde v prvé řadě o bazální paradigma. První odvěkou otázkou je, odkud jsme se tu vzali. A odpovědí tehdejších lidí bylo, že lidé vzešli spojením Matky Země a Otce Nebes. Je naprosto fascinující, že je tato mytologická báje dnes zcela vědecky doložená. Fyzické tělo lidí vzniklo totiž chemickými reakcemi prvků Matky Země. Dala nám tedy fyzické tělo. Život se ale následně zrodil poté, co ze slunce dorazily fotony světla. Otec Nebes nám tedy nabídl energii, která osvítila fyzickou hmotu. Nebo to můžeme nazvat fúzí nebeského slunečního světla a zemské hmoty. Lépe řečeno, chemických procesů, které umožnily vzniku života. Na další základní otázku, proč jste tady? Domorodci odpovídali, že jsou zde proto, aby se starali o zahradu. Vnímali se totiž jako nedílná součást zahrady, tedy země, jako bytosti žijící v zahradě a pečující o ni. Na poslední bazální otázku, jak z toho lze vytěžit maximum, domorodci odpovídali, že jejich cílem je co možná nejdokonalejší harmonie. Z dnešního pohledu to byla krásná mírová doba. Vše hmotné bylo zároveň duchovní, vše od stébla trávy až po člověka mělo hmotu i ducha. Současná krize, kterou prožíváme na konci období materialismu, nám dává možnost se inspirovat životem pradávných národů a opět se po dlouhém čase vrátit ke své matce. Ke své matce zemi, naší Gáje.